Je tady pan Odvárka? Je. Je. Tak to se mi ulevilo. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterého všichni znáte. Skupina No Name! Pánové tam zajmou zatím své místa a tady Igor Tymkovi, jste takovej mluvčí a takovej, dá se říct, hlava kapely, jak si z hlediska mluvení, organizace i tvůrčí. Ano. Ano. Vy jste teda unikátní kapela, protože vy jste vlastně ze čtyř bratrů, že jo? Ano, jsme všetci čtyři v jedné kapele, ako sú aj kapely, ktoré sú na tom horší ešte. No. Neviem, ako sa volajú Angelo a Kelly Family, tých bolo asi 12 dokopy. No, to bola rodina, ako, ale... Aha, no, tak no, ako sme na tom lepšie určite, Jackson, lebo... Jackson's Five? Jackson's Five, hej. Tak to už deliť sa na honorár medzi piatich bratov, to už je masaker. No, ne, ale čtyři, no, ale to je unikátní pomierne celosvietovie, že jo? Určite. A ono je vlastne unikátní, že ste čtyři bratři, mne to je sympatický, jednak ja mám čtyři syny, zatím som z nich kapelu nesestavil, ale... A já sám jsem z pěti dětí, čili já k tomu mám ohromně blízko a vím, co to tak znamená. To bych si jenom ověřil, jak to třeba bylo. Kolik vy jste od sebe, jestli byste řekl ty? Najstarší Roman je narozený v jistý čas, já jsem do necelého roka. Do roka? To otec se nějak posnažil, alebo čo. Mámka to nějak... Nebo zapomněl, že mám to první, to se stane. Asi. Asi. Že chci mít dítě potom... taky. Pak řekl, co je to v pokoji, no to je první dítě. Potom sme čakali 2,5 roka na bubeníka Ivana. No, čili ďalší prestávka. A paradox, že keď sa narodil, tak fakt otec povedal, že je dobré, že chlapec máme bubeníka a dodnes masti bicie, takže asi to mal vymyslené. Ja to vymyšlený. A ten Dušan nejak už po 7 rokoch, ja som si úplne istý, či bol plánovaný alebo nie, ale je tu, no. Je tu. No tak, ale tatínek bol muzikant, čo jo? Áno. Čili vy ste to měli jaksi daný, že ste byli odjak živa vychovávaní v muzice? Nebo že ste žili s muzikou a s kapelou? V podstate áno, otec hral 20 rokov svadby, zábavy, no. Také tie tancovačky. No on bol zo 14 súrodencov. A... Čili on vlastne si připadal ako takovej troška. On dodnes hovorí, lebo on bol teda posledný dvojča. Aha. A krstná, teda jeho sestra, sa narodila ešte ako keby na dedine, na vesnici. Jo. A hovorí doktor, že tu ešte niečo cítim, ale tu už nezvládnem, poďme do mesta. Tak otec sa narodil v meste a dodnes, keď sa stretnú so sestrou, hovorí, čo ty? Ty si narodená na dedine, čo mi ty budeš hovoriť? Ja som z mesta. No. No ale řekněte mi, třeba takový veci, jídlo, to pamatuju ja. Ne, že by bol nedostatok, a když bylo něco lepšího, šunka nebo něco takového. To bolo v nedelu iba, no. No. No, tak to zůstalo stejný, koukám. Ano. A teď to děleníčko, jak to probíhalo? No, boli sme strašne nahnevaní, keď sa narodil ten štvrtý Dušan. Lebo dovtedy bola horálka, taký keksik na tri časti. No. A prišlo nejaké mrňa, že čo to je. Čo to je? A otec ho s mamkou hovorí, no, horálka pôjde na 4. Tak to bolo ako veľký zásah do našich pomerov v rámci sladkosti. A takový to, pak tá šmelina, to vymieňování, ja ti dám tohle, když mi dáš tohle, dělali ste to, nebo ano, ve veľkých rodinách to býva? U nás to bolo tak, že ja som bol od nejakého 90. roku v televízii, v Zlatej bráne, tamto a tak ďalej. No, vy ste hrál už vlastne ako malé, že jo? No, len som zarábal teda, lebo u nás nebolo tých peňažky moc. Ja u nás zarábal taky, no. No. A žrali to tým ostatní. Moji traja to žerú dodnes. Dodnes žerú dodnes, no. To sme z hrozne podobných pomierů. Tak veľmi sa teší, že vás poznám po rokoch. No, to ja taky. Ja som dlouho nemiel takovýho kolegu, ktorý by měl ty... Nebo pak ty vydírání. Áno. Ty neumieš nádobí, no ale tak pak řeknu, co si dělal včera s Lojzou támhle venku a už sem všem. My sme mali frajerky a teda akože dvaja, traja sme mali frajerky a Dušan najmladší chodil špehovať. Áno. Medzi 8 a 7 poschodím sme boli na takej deke a tam, že Dušan, že aha, letí jastrap, Dušan sa otočila. My sa vycmágali a Dušan, videl som. A potom to bonzoval doma a samozrejme bol potom taký typický zneužívač týchto záležitostí, lebo vyprovokoval nejakú hádku a otec na ňo strašne trpel. No Benjamin, to bolo hej. U nás, no. A to isté proste prišiel, hovorí, pojem za otcom, hovorím, prestaň, rodilo, pojem za otcom, co? Chceš to vidieť? A len sedel, hovorí, otci, bil ma! No. Nabehol otec, hovorí, Krista Boha, čo mu robíte?
A ten malý... Čo mu robíte? Nikdy ne, jak to vzniklo? A malý Dušan? Za chrbtom otca. To já měl sestru nejmladší a ta dělala jenom... A já... Poznáte to. Nabrala vyšší hlas. Poznáte to. Se rozrazily dveře a otec nevyšetřoval vůbec, jen rovnou po mně. To... Poznám, je to presne. Nejmenší je nevinej. A z hlediska dnešního způsobu, jak si připravujete písničky a tak dále, změnilo se něco proti tomu, když jste jako zhrzený 18-letý? Tady máme ukázku z koncertu. Ano, možná nám to pomoct. Možná nám to pomůže. Tady je... Kolikrát za posledné jsme si... Kolik? No, nevím. Sledne som ti kúpil kvety, ty radšej vezmeš mi aj posledné cigarety. No, ďakujem. Třeba tohle, kúpil som ti kvety, ty mne radšej vezmeš posledné cigarety. To sú nejaký traumatický zážitky. Sú. A to je s jednou partnerkou, nebo to bolo víc takových příběhů? Ono, ako... Nebo jedna sa... brala cigarety, druhá zase dělala otroka, nebo... Je to tak, ako náhle sa tá pesnička stala hitom, tak si každá bejvalka myslela, že to je o nej samozrejme jasné. A pamätáš sa to, vtedy ten referenc sme spolu ladili, jasné, tak to treba nechať v tom, hej. Jo. Takže no, aj taký, no, ako vyslovene sa k tomu hlásia, tak to im netreba brať. Treba povedať, áno, je to o tebe, je to o tebe. A... Je zajímavý, a tady som koukal, tady si to 100 tisíce lidí nadšenie spívaj s váma. Mm-hmm. Podrezal som si žily. To je takový zvláštní moment, ale musím se přiznat, já tak jel v autě a podrezal jsem si, žil jsem si. No to se vám povedlo jako něco úplně neobvyklého a jedinečného, tak jsem si říkal, jak to vzniklo, a tak ono to vzniklo z takový reflexe autentický. No ale byli jsme podvedení, 18-ročný, 19-ročný, to je taká ta citlivá duša vtedy, ano, dneska ano. Už je to jakože život sám, už by se za to poznal. Dneska by už mega hit nevznikl na základě této příhody. Jo, ale... myslíte, že ne? Ne. No. Ja tvrdím, že piesne musia mať emóciu. Ak nemajú emóciu alebo nejaké napätie, tak to kolo vás prejde, vôbec vás to ani nenaštve a nepoteší a tým pádom je to také samoučelné. Čiže tá pesnička musí mať niečo ideálne, mať to, čo nemajú žiadne iné. To sa robí ťažko, ale dá sa to a si to vyžaduje prácu, remeslo, makačku. Na druhou stranu, že za těch tolik let pořád vy jste ten jediný, kdo mluví za kapelu a taková hlava kapely, že třeba si to nestřídáte trošku, nebo že něco neříká jiný bratr? Tak sú. Který bratr by třeba byl dobrý? Každý má rozdělené něco. Roman ovládá historii, keď jsme na rádio turné, tak kedy si začali? 1996-98. Roman? Ano, Roman, to jde. Mohl by sem Roman, prosím vás, mohl byste sem Romane na chvilku, že bychom si prošli historii. Ale potřebujeme, máte tam mikrofon, vypěte si když tak hentku. Takže Romanu mý dobře historii, to znamená, on si pamatuje čísla a tak? On robí aj financie, aj financmajster. Prosím, poslaďte se, Romane, dobrý večer. Co byste řekl slušně k historii No Name-u? Jenom v datech. z toho, čo si pamätám, tak písal sa rok 96, keď sme začali. Boli prvýkrát na chate, niekedy v auguste. Dostali sme prvú ponuku na nejakú súťaž. A odtiaľ to už šlo. No, kolik koncertů asi to bylo? No, prvý rok 96 to bylo asi 6 koncertů. No, ale do dneška. Do dneška. 1500. Přibližně. To je odhad. Ano. No, tak to zhruba 10 plus minus, no. 10 koncertů plus minus. No a vám to nevadí, že všechno říká brácha pořád? Neměli jste o tom někdy diskuzi s ostatníma, že by se to mělo taky změnit? No, pokud hovorí to, čo má, tak je to v poriadku. Jo, takhle, on vlastne říká to, čo je schválený, jo? Áno, my si väčšinou preberieme veci, či už predtým, alebo potom. Čo by nás mohlo čakať, prípadne čo sa... Dobre, potom si to probrať, si by mňa žiť. To delám niekdy se svojí ženou. Si probereme, co sme mieli říkať. Dobře, Igor, další bratr, na co by byl dovhodný? Už na nič tam, ty ďalší bratr. Mohl by sem jeden z bratrů na nic si na chvilku jít sednout, prosím, pojďte, jeden si sem sedne, předejte mu prosím mikrofon. Tak, promiňte, já nevím vaše křesní jméno. Ivan. Vy jste na nic proč? Proč myslíte, že jste na nic? Podle bráchy teda, já myslím, že nemá pravdu, ale... Čím si to vysvětlujete? Máte na to nějaké vysvětlení? No, žiarlivosť môže byť prvý dôvod.
že vypadáte líp než on. To jsem si všiml hned, jak jste přišel. Já jsem si říkal, toho krasavce vytáhnu hned, jak se... Ten tady dělá vlny, ale... Výborný tak od vás, absolutně. Jo. Čili tam myslíte, že bude hlavní důvod? Žárlivost? A něco ještě? Možno nie je tak úplne ideálne sa so mnou púšťať do hádky, pretože som... Fyzicky na tom nejak líp? A možno je veľmi jemne prchká povaha, ale... Á, pán je vzteklej. Dobře, tak děkujeme. A ještě jeden bratr na nic, prosím. Ať to máme všechno tedy. Tak, dobrý večer. To je Dušan. To je Dušan. To je Honza jinak, je zoznačený. Dušan, Honza. My jsme se s Ivanem a tady s bráchama nepozdravili. Dušane, no, jak vy si to vysvětlujete, že jste na nic podle bráchy? Ještě raz, pardon. Jak si byste? Hned jsem si říkal, že už to chápu, no, ale... Ne, jak vy si vysvětlujete, že podle bráchy jste na nic, jako v rámci toho tlumočení za rodinu, nebo tak toho vystupování veřejného? Jo, on se ptá teďko vás. Tak Dušane, to ne, to, já myslel, že to řeknete. No a tak uznáváte, že trošku rozmazlený asi jste, Dušane, ne? Tak určitě, no, byl jsem najmenší dlho. Teraz už nesom. No, nejmladší jste zůstal, ano, ne nejmenší ano, ano. Už. Chlapci se mě starali stále. Rodičia, bol som najmenší, tak Ivan, ktorý je hneď nado mnou, má samozrejme hneď nervy, keď Horálka išla na 4 časti, na 3. No, vôbec, no. Tak ono totiž musíte vysvetliť, že Horálka bola dvakrát do roka, ne? Záleží, či otec jedol v práci, alebo nejedol. Keď nejedol, ušetl prachy a Horálka bola každý druhý. Nebo jestli prišla návšteva, tá dostala, co sme nikdy nemieli, že? To sme taky vždycky. Když odešla, tak byla rvačka o to, co tam zbylo. No, ale tak vy jste takhle vlastně hýčkanej bratr. Máš jste spokojený, Dušane? Určitě. No, kdo by nebyl? Já jsem nejšťastnější na světě. Kdo by nebyl? Čili bráchové vám vlastně připravili takovou pozici, vy jste pak do té kapely vstoupil a teď si tam spokojeně mlčíte a hrajete. Určitě. Určitě. Jsem šťastný a jsem rád, že mě chlapci zobrali mezi seba. Predsa jsem naskočil do rozbrnutého vlaku. A nebyla to sranda ani pre mňa, mal som obrovský, obrovský rozdiel vekový. Trošku západnúť, chvíľočku mi to trvalo. Mal som 14 rokov a už som musel priniesť palenku ako priskočné. Ježišmarja, takovýhle traumatizujúci. Tak, mne to hlavne nepredali na pumpe ešte. Ja som to musel priniesť, takže... Ale hovorím... Pardon, a jaký je mezi váma rozdíl viekovej? No, to vám musí povedať Igor, lebo... 2 roky. 2 roky. 10 rokov. 10. 10. 10. No name.